prihlásených 9 jazdcov. Keby ste sa presťahovali všetci sem za mnou, tu uvidíme jazdcov, ako budú cválať tam hore na tú lúku, takže kto má záujem, nech sa páči. Odtiaľto pekne máme výhľad, jazdci sa práve zoradí na štartovej čiare. A to malé zriebe. Poď, druhá je. Poď, rýchlo. Druhá je. A... Nevidela som, presne, ja mám to si Poď, či sa chce ešte pozrieť, počkaj ešte. Život tak poznává. Volně ten láskovou motor mu broukára. Zná Mexiko a Pegos, hotely, cesty tam hora. Zná Mexiko a Pegos, hotely, cesty tam hora. Volně ten láskovou motor mu broukára. A co bychom měli vidět? Železničku. Je železnice. Bude dál. Mně se tady taky sakra líbí. My jsme tu chodili s dětmi na chatiku, kde je táto holubka. Prvá, druhá, tak tam vždy pán choval dobytok. Ahoj! Jsme jim to předek přáli. Hele, já bych si měla
Tady to nemají na kilometry, ale... Vezmi i tam ten křížek vezmi. By som sa ani pomodliť nemohol. Do Doliny, hej, to na chodník chcete. Kam? Na tú naučnú stezku toho zbojníka. No, tak tu je začiatok a takto šrebom tam do hory. No, jo. Zrovna po tým silniku. Já se ještě... Já budu odjížděl, víš? Jo, vidíš to. Tady je krásný výhled. Já tady si taky musím ofotit. Ano, má chybu. Tenhle jsou pačíky, co mají potíže s figurou. Já jmenuji se Tučný a postavu mám minulou. Já býval malý štíhlej kluk, který si o muzice snil. A na nástroje struní zkoušel jsem si pár sil. Živně jsem se nadal, bylo mi 12,5. Benže jsem se dával v parcích jako trubadur. Až potom můj starší brácha si založil vlastní band. A já ve 13 hrával s nimi vexilem.